No, protože hlad v Brně teďka je, včely snužku určitě nemají, ale nechávám si jakousi rezervu, aby kdyby přišel zlatobíl nebo cokoliv, nevím, tak jim jeden malej medník nechám. Jo, mají ho tady. Jsou v něm některé rámky vytočené, protože letos jsem vytáčel spíš druhově, vždycky tak po pěti rámcích a podobně. Uzavřenýho moc toho nebylo, tak si to můžou vyčistit. Ale tenhle ten nástavek sem dávám hlavně proto, tady ten horní, protože už bude krmnej. A krmit budu následovně. Prostě si dám krmítko, vrazím tam celý pytlík, takhle celý pytlík cukru, jo, a zaliju to vodou. Jo, takhle jednoduše to zaliju vodou. Sami vidíte, že dám furt jeden pytlík. Teďka ten pytlík rozkrábnu rozpěrákem. Normálně ho rozpěrákem takhle naruším, tak aby nasákl tou vodu a nechám ho, ono plno vody zmizne, ten cukr to vidí, tak buble nasákne. A takový jednoduchý, hodně naředěný vlastně příkrm, protože je tam hodně vody, takhle namočený cukr nasáklej, takhle pomaličku jim nechám. Čili budou takhle pomaličku přikrmování, žádný krmení, jenom přikrmování, protože v tomhle období to prostě potřebují. I kdyby byla nějaká snužka, to se může stát i v Brně, tak pozdější, tak já si to tam nemyslím v Brně, ale kdyby, tak to v cukru určitě, teda medu určitě nebude, protože snužka se pozná, že ho začnou zanášet velice rychle a tohle to oni spíš budou nosit k plodu a dávám to proto, aby zaplnili pěkně fůle si plodiště. To je ten hlavní důvod ve snužkovém období, protože nechci, aby včely začaly hladovět. Jo, čili takový jednoduchý, rychlej příkrm. Tohle to tak neláká, protože v podstatě nenesl jsem roztok. Vidíte sami, že jsou včely v klidu, jo. Dal jsem tam cukr, zalil vodou a oni to krásně do příště vyberou. Ano, zůstane tam trochu usazenina tvrdého cukru, pak zaliju za trochu vody a oni to doberou. Ale co je důležité, udělat tomu povrch, aby se včely netopily, ať už to máte v jakýchkoliv nádobách. Povrch jednoduše vytvářím takhle z těch zbytků pytlíku cukru. A včelky se netopijou. No, to tě zavřu a mám v nich jakýsi přikrm. Včelky jsou po přeléčení. Tady můžete vidět, jsem vyhazoval zrovna desky formidolu, kyselý mravenčí. Proližet teď nebudu, protože na to není vhodná doba. Opravdu je teď takový období a je 3 hodiny odpoledne nebo 4. A nebudu zbytečně prostě rozdělávat, obzvlášť když jim dávám ten příkrm, abych tady nevyvolal rabovačky zbytečně, vykrádání. Takže teď je nechám, podívám se na ně ke konci týdne, rozeberu, ale podle chování se dá jasně pozorovat, že tady bude matka rychtýk, že to bude v pohodě. Rozdělám jenom takový, který budu mít pocit, že se něco děje. Tady když vidím ty včeličky v klidu lozit, tak vím, že tady je všecko dobrý. Tak a další včelstvo, které je po přeléčení, tak se podíváme, jak to tady vypadá. Jestli jedu nějaký důvod, vždycky pohledem aspoň zkontroluju, dám jim příkrm a zavřu je. Rozdělávat je teď fakt budu jenom ty, co opravdu budou vypadat, že to že tam něco děje. Tak včelkám jako příkrm dám takhle dva jednoduše truhlíky, do každého jsem dal jeden sáček krystalového cukru a v podstatě udělal jsem povrch z nějakého papíru, tady nějaké stránky, jo, a kusy papíru, tady trošku bublinkové folie, co jsem našel, ale je tam víceméně opravdu potopený vždycky 1 kilo cukru zalitý úplně vodou, kdybych měl určitý ten poměr, tak ho v podstatě ani neumím určit, asi to může být tak 1:4, jo, že kilo cukru a 4 litry vody, možná 3 litry vody, ale prostě určitě velké množství vody a jenom tak potopený a to je všecko, zavřu a to je vše.